Takže lidi, sorry, teď je part 2, mě zavolala mamka. A zrovna tu... Jo, dal jsem gola, viděli jste to na začátku tohle videa. No tak to se mě teď bude dařit. No, a je to tam, a to říkám, Davidovo rozjetí! Já, bič, já, 3-0, já jsem dnes! Přijdu, kontroluj. A teď mu závěs. Ježiš. Si dělám do kamery a hraju, to je hustý. Sice vidím málo. A já jsem dal gól. 4-0 vedu. A nasaď mu je tam. Půl hlavičkou hezký. A pojď hlavu. Teď hrám s Newcastlem. Já to ukončím, až budu první. Možná nebude nikdy, jo. Až budu třetí, druhý nebo první, tak to ukončím. To vedle video, ano. Tak jsme domluveni, vedu 1-0. Já už se rozjetej, víte, tak jako... Na mě někdo nebude mít teď, když je Davča rozjetej do hajzlíčka. Já chci vyhrát tohle já potřebuji vyhrát, tohle je důležitý 3 body. Teď musím vyhrát. No to si ze mě dáš prdel, ale sorry, ale... Hej, kámo! No, gol! Kámo, Bazenacký! A pojď. Co? Hej, kámo, proč já vždycky? Ježiši, omlouvám se, teď nic nevidíte. 100% jsem bouchl dost. Ten nahovínko, fakt, ale vždycky, když jdu na ten souboj, když máme oba ten balon takhle, tak nadskočím. A přitom já neskáču, ty vogo, ale... 4-2, 22 sekund do konce, 2 góly potřebuju. No. Ježiš. Tak teď, kámo, teď. No, sakra. Spadni tam! Jo! 5 sekund do konce, 1 gól, oši! Pojď. 1 sekunda do hajzlíku. Jsou tam to nepáté, my jsme sední. Já jsem říkal, že video končím, až budu na nějakých z prvních 3 příčkách, což se asi nestane. Takže to video může být nekonečné. Šíc, já už se na to fakt vykašlu, ale na tohle. No, hej kámo, to byl gól, ale... Černochuje, ne, jsem to zprodává 2-2, to je na nic hra, fakt. 2-1, co? Jo, 2-1. Co to? To si děláš prdel, je takový šance, já? Pojď teď, a teď, lavičková Dave. Nebo tam nic nepadne. Super jump. Hej, kamo, jsem na nic rád. Já nemluvím prostě. Hej. A mu tam vždycky ten gol padne a mi nikdy. Dali jste mi ty bůra. A pojď. Jo, nebyl. Jsme 9. Aston Villa je. Ona je 19. Je 20 týmů a ona je 19. A jestli s nima nevyhrajeme, tak už se může mít vycpat. Teda já se můžu přesně vycpat. Sakra. A pojď. Hej kámo, to se mi stává vždycky, ale už. Pojď. A teď. Jo, 1-1. Počkej, já zkusím hrát nohama a ne hlavou teďka jenom. Třeba to bude lepší, ne, to nebude gol do Shit, sorry lidi. Nic nevidíte zas.
Teďka mě to leze na nervy. Teď budou technický problémy. Už je to dobrý. A teď rovnou střílej. Ne, kámo! Jsem nehrál! No. Hej! Vždycky se zastaví. Proč se mu to nezastaví teď? No, zastav se mi. No, dobrý. 3-2. 23 sekund do konce. 1 gól. A je to remce. 1 gól. Dámy a pánové, 3-3, 10 sekund před koncem. Dámy a pánové, 3-4 vedu. 8 sekund před koncem. Ne, kámo, hej ne, tohle já nechci, tohle. Dámy a pánové, 5-3 vedu 2 sekundy před koncem. Tak teď už se nám zase začalo podle mě dařit. Teď jsme 8 hrám s Liverpoolem, který je, dámy a pánové, první. Tak, tohle nemůžeme vyhrát ani za božíka. Jestli to vyhraju, tak se zblázním. No. Pojď. Gól. Já vedu 1-0. Dámy a pánové, já vedu 1-0. Pojď. Pojď. Máš. Dej mu bombičky. Hej jo. Já vedu 2-0, dámy a pánové. Já s tím prvním hraju líp než s posledním. S předposledním. Já vždycky nadskočím, až na to nemám nervy. A takový góly dostávám pořád. To mi ne, já jsem zase nadskočil. Ale já neskáču, dámy a pánové. Proč to neskočí třeba někdy tomu soupeřovi? Stopí nám to. Co byste to viděli? Tak, teď to bude lepší. Černouši. Pojď! Ježiš. Ten malý balon nějak skáče. A pojď se tlačit, posledních 10 sekund. Pojď! Padni! To byl gól, hej! Hej, kámo, proč ten balonek je tak divnej? Gól! To byl gól! Jednoznačný gól, vy hamouni hnusný. Šup. A jdu 1-0. A už jsem rozjet, ej. David se rozjíždí. Brrr. Dva 0. Já se dělám, jestli vy to vidíte. Když to jde třeba až úplně nahoru. Si vy vidíte, ale ten vršek úplně. Já to teď zkusím. Pojď na tou hlavičku, ta, co nevidíte vrchu. Ježišimaria. Pum. Small, bránka a s tím jsem dělal. Tak počkejte. Já to dám víc takhle. Tady to se jí tak. Vy hlavně nevidíte ten výsledek. Tak teď je to skvělý, si myslím. Teď je to úplně nejskvělejší. Já se nebojím. Vždycky. To je tak vždycky a skočím a on je to dát. Sorry, lidi. Sorry. Teď vidíte jako nic. Teďka bude střih. Už jsem zpátky a jde mi hrát. Co je? Já jsem to stop. To nebude gól, hej, 3-3. Pojď, tlače. 10 sekund a je to 3-3. Kámo. Big ball, gól. Jo! Tak. Teď jdem s Norwičem, který je 6. a my jsme 8. Měli bychom je porazit.
Teď jsem rozjetý. Krásný lob. A gól. Góláček, oláček. 1-1, jo. Já budu první, druhý nebo třetí, jo. Ha, žigulik, litá moremik. Opravím si ho sama, budu jezdit jako mik. Žigulik. Vedu 2-1. Jdeme do země. Teď už budeme tak trošku jenom bránit. Ach jo. To je špatný, ale tohle už je lepší. 3-2 vedem. 29 sekund do konce a vedem 3-2. Necelá půl minuta. No, půl minuta. Můžeme říct, už nemůžeme říct půl minuta, protože vedu 4-2. Je to tam do Pepero. Já vůbec mluvím do nahlas. Měl bych přát nahlase. Co říkáte? Kolik už je, tyjo, já mám za chvíli trénink. Krásně vyzdvihli. Krásně. Jsme čtvrtí. My jsme čtvrtí. Teď, když vyhrám, tak budem první, druhý, anebo třetí. Jdem do toho, já jdu do toho. Teď mám chuť vyhrát. Hoši, teďka to chci vyhrát, my jsme čtvrtí. Pojď. Hezký lob. Ne. Bum. Hezky, vedem 1-0, vedem. Ne, pojď. Vedem 2-0. Hoši, tak tohle už je líbový. Dobrý, pohoda. Že mu dáme jenom takhle. Ha, vedu. 3-0. Hoši, tak po tomhle zápase už to asi ukončím. Jsem zabil, vedu 4-0. Hoši, tak teď ho rozmetávám. Teď ho stírám a on to vůbec nechápe, co se to děje. 5-0, dali jsme mu bůra. Hej, kámo, hej, teď mám tohle. Teď mám úplně schýzy, kámo. Plý schýzy do pípu. Vidíte na ten výsledek tam nahoře? Vidíte, 6-0 vedu. Hoši, šiba sakra. Já chci sedmičku. Prosím. Nebo mi dá na 6-1, ale to už nezáleží. Vyhráli jsme a jsme třetí, druzí nebo první. Podívejte se. Co? Co to? Hej, jak to, kámo? Tak teď musíme vyhrát. 27, 28, 29. To už teď musíme vyhrát na těmadle. Hoši, tak teď je to snad nejdůležitější. Vedeme 0. Mamko, ticho, já tady natáčím video, jo? Co prodávají kampaně? Počkej. Trdelník. Mamka mě donesla trdelník, víte? Vede 2-0, hoši, 2-0, hej, tak to už jsem majstrou a hlavičkou. No, takhle to umí, takhle se to musí dát. Hej, kamo, ne, nevadí. 2-1 vedu, 30, půl minuta do konce. Hoši, ne, pryč. Vedu 3-1, hoši, tak jsme to zakončili hezky, že poslední zápas, který dneska hraju v těchto 2 pártech, už na 1,000,000%, za to bych dal třeba i... Tak počkej, dáme sázku. Jestli nebudu třetí, druhý nebo první, tak musím něco udělat po tomhle videu, něco natočit. Jako ne něco dlouhého, ale hned v tomhle videu nějakou blbost. A jestli budu, tak ne. A můžu to hned dokončit. Jsem druhej. Hoši, já jsem druhej.
Hoši, tak zdára. Vyhráli jsme. Jsme druzí. Jsme druzí.